Dárců krve není nikdy dost a nikdo neví, kdy sám bude vděčný svému dárci. Starostové z Hlučínska se rozhodli jít všem příkladem a darovat krev na transfuzní stanici v Opavě, což se jim povedlo, a tak je tento týden následovali další lidé. Pro někoho to byla prvotní zkušenost, pro jiné ne. Jsme všichni rádi za transfuzní stanici Opava, že starostové vyprovokovali tady tou svým přístupem, tou svou akcí, zájem o darování krve. Jsme velmi rádi, že nejenom oni přišli, ale i vlastně zaměstnanci obecních úřadů a také další dárci, a že tím se vlastně dostalo do většího povědomí ta myšlenka darování krve, co by velmi záslužného činu, kdy opravdu pomáháte zachraňovat zdraví a životy lidí. Tak jako já jsem měl obavy, protože jsem zde byl poprvé, tak naši pracovníci nebo zaměstnanci, někteří jsou zde taky poprvé, takže jim jdu opravdu povzbudit, nebo jedu opravdu povzbudit a říct, že ono na první pohled to vypadá takové všelijak, ale myslím si, že ten výsledek přece jenom odpovídá tomu, co potřebujeme udělat, a není to takové strašné, takže jim držím palce. Prostřednictvím videa byli dárci seznámeni s tím, co je čeká a co se bude dále dít s jejich darovanou krví. Nezbývalo nic jiného, než vyplnit pár nezbytných formulářů a mohlo se jí darovat krev. Jsem ráda, že doufám, že pomůžu dobré věci. Jehlu jsem vůbec necítila, paní mi to tak skvěle píchla, že jsem vůbec nezaregistrovala nějaký píchanec. A už jsem byla vícekrát, jsem dávala krev. Já jsem poprvé, rozhodla jsem se, že půjdu dávat krev vlastně z důvodu, že můj syn měl havárii, tak jsem se rozhodla, že udělám něco dobrého i pro druhé lidi. Ne všichni však vyhověli požadavkům a mohli tak přispět svou krví. Dnešního dne jsem se chtěl zúčastnit akce starostů v darcovství krve. Bohužel při příjmu mi bylo sděleno, že darovat krev nemůžu, a to z důvodu toho, že se trvalo léčím na vysoký tlak a beru pravidelně léky. Jsem sice v registru dárců kostní dřeně, takže aspoň doufám, že bych mohl takto někdy přispět ke zdraví někoho jiného. Každému bylo odebráno 470 ml krve. Než však přišli do místnosti pro odběr, museli se všichni občerstvit a hlavně hodně pít, aby se jim na sále neudělalo špatně. Po odběru si mohl každý odpočinout a ještě chvíli posedět v odpočívárně. Z Opavy Veronika Šarová.